Jde o to, že si to ani trenéři, ani hráči neuvědomují. Nebyl to. Ale rozhodčí to nemohl vidět. Tak. Dostali stres nějaký do kontextu. Nebyla vůbec žádná reakce. On tak před chvíli všechny, že na to všichni čuměli i dánka. Zdrav to, Břeťo, zdrav to. Ukáž, já to ohlásí. Ale kýdu, nic nehlás. Zdrav to. Bude mi to být. Na dva je to, jo? Na dva je to, jo? Na dva je to, jo? Ješ! Pěkný. Branku střílí, Kuba pospěšil. Výborně. Ven! Mám jenom dvou stáčků u sebe. Na závě, jo? Dobře. To je pěkný, no, ale teď jsem vidět za vápno. Ale... Tady udělá kýpce. No je škoda, všechno je často odpotná. Posaď! A já říkám, Marku. Když se těší, říkám, že je to. Smála se. Stačí, Eliša! Pojď posuň to ven! Michal Macko!
ASK Limpovka, teď je Kořenec, 3, 2. Tady to tak chrapčí. A do nich, jedem! A mne teda, no. Protože... No, ale já se tam dávali vidlama pomalu. Nahoru! Se trefil proti tomu tým. A jedem! Lipovka napadat, napadat, to je ono! Tak faul teda nebyl, ale... To se navzájem nedotkuje. Vyběhat zase na to.60. minuta. Čím pospíšil? Který? Kde je Ondra? Kořenec 4-2. On říká, že se vzme nějaké staré. No vidíte, za 20 a tolik gólů už se vidíte. To je... Jirenko, co jsi říkala, že co? Je to dobře. Jeď! Je mu dál zbytek toho sedu. Počkej, na záradě. No! Jo! Dobrý, offside! Pozor, hej, dál! Teraz tu dobře!
kombinovat. Žádné ofej to nebylo. My jsme na třetím místě. Na třetím a tam zůstanou, ať to dopadne jak chce. To bylo pěkný. Tak oni nemají na to, aby postoupili. Občas jim jiné přinesou nemocní a to jsou rádi, jsou rádi. Tak ona je zlato, vlastně. Oni se na mě hrozně zlobili, jo? Buďte špříž od celu. A doběž sám. Jdi dozadu. Aldo, Aldo, je to špatný. Musí žírovat. Pauli. A zkus to dáme. Ano. A dáme ho. Tam to cíkla možná. Hej! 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 H